Říkali, se rozjedeš a když budu se někam, ty hraje tady, tady budeš brousit tím zadkem a ten mantinel. Tam si řekl víckrát a pořád jezdíš na prostředek, ty. Tam jde centr. A víš, jste domluvený, že jde první třeba to levaso a jde se, no, tak tady zůstane centr. A tenhle hráč tady. My máme pořád všechny hráče na prostředku. Máme hrozně těžký nahrát.